otázek. Přemýšleli jste někdy nad tím, jaký klub má ty nejchytřejší fanoušky? Přesně to dneska zjistíme, protože jsme si připravili kvíz a tohle jsou fanoušci těch nejslavnějších fotbalových klubů, který si to dneska rozdají mezi sebou. Takže opravdu jsem to ještě nikdy nepřemýšlel nad tím, tak nevím. Máme připravených spoustu otázek, ale nebudu tady na to dneska sám. Protože tohle je Martin Terminátor Hrabina. Zdar? Os. A ten společně se mnou bude dneska otázky pokládat a bude se dostávat do hlavy všem soutěžícím. Nejdřív si ale představíme všechny naše dnešní účinkující. Začínáme. Ok, to můžeme preskočit. Tak čau, já jsem Hejvy a Paříži faním vlastně od už. Dobro, začínáme. A svet je niekedy... Kámo, práve reklama. Keď cesty neznáme, blúdia ti hlavou. Vtedy sa koleso osudu krúti. Keď tu máš kde hľadať, nezúfaj pútnik. A tak moje reakce nikdo Zrazu nepozerá. miesto, kde zatúžiš zostať. Vo vzduchu zajiskrí len radosť. Ok. Pětka, Manchester City. Tak ahoj, já jsem Mikuláš a Manchester City faním už přes 5 let. OK, takže nejseš úplně nějaký téma a účinkující musí tak dlouho vyjmenovávat správné odpovědi, dokud dva z nich neudělají chybu. Jakmile někdo tu chybu udělá, ztrácí život. A samozřejmě, pokud neodpoví vůbec, ztrácí život taky. Schválně napiš do komentáře, kdo si myslí, že tenhle kvíz vyhraje. Dej odběr se zvonečkem, bráško, lajkuj a my jdeme na Paris Saint-Germain. Což je za mě docela sympatický, já bych ho rád jako zodpovídal. Nejhodnotnější fotbalisti aktuálně. To znamená v tuhle chvíli, kdy natáčíme. Hezký. Máme jich tady celkem 21 a můžete je házet, jak chcete za sebou. Já vám k tomu budu občas házet nějakou nápovědu, občas ne. Jak jsem říkal, nakloněná rovina. Každopádně začínáme zleva, Paříží, pak jde Chelsea, Bayern, Barca, City a ty musíš jít znova a dáš dvě odpovědi a pak se vracíme zase Barca, Bayern, Chelsea, Paříž. Ty když tak zase znova dvakrát, takhle to bude fungovat. Takže jdeme na to, Paříž začíná a si jdu škrtat, kámo. Let's go, dívej, já budu škrtat. No tak se škrtej, dobrý. Mě to baví. No tak já si začnu doma Dembele, bych to viděl. Kámo, pozor. Ten tam podle mě nebude. Ne? Počkej, tak to je trochu špatný, no. Tak to je hodně zlý. Provedli jsme VAR, dámy a pánové. Dembele není v top 20 místě. Tohle byla chyba. Ok. Paříž, kámo, jako pozor, máš tam jednoho hráče Paříže na 20. místě. Okay, a to si myslím, že je jediný z Paříže z celého listu. Ale není to už Dembele. Ti, co napsali do komentáře, že vyhraje Paříž, tak si tak to mažou ten komentář. No nic, ale v první život ještě máš pořád dva, takže jako pozor, jo. Občas se dá i život získat. Bacha na to. Třeba dostane šanci. Chelsea. Já si myslím, že tam bude jeden z nejlepších hráčů tohoto roku, Lamine Yamal. Ano, Jasně. na prvním místě. Ten je první, to je jasný. OK, takže to máme od fivekovanou tu nejjednodušší odpověď. Bayern nějakou určitě přidá, ne? No, já dávám Kylian Mbappé. Ano, 4. místo. 4. Želvička. Barcelona. Vítěz. Pozor, udělá chybu hned vítěz. Pozor. Zůstanu v Barceloně, Pedri. Pedri je na 7. Trošku jsem se bál, koho řekne. Hezky si to očkrtáváš. Jo, Manchester City. Já řeknu Haalanda. Erling Haaland. 3. místo. Nahoře, hodně, ale musíš znova. A říkám Phila Foudena. Ten to nebude. A je tam 18. Ty kráso. Manchester City, 18. z 21. Fanoušek víš. Ale po té minulé sezóně, že tam bude, nečekal bych upřímně, hrál hodně špatně. No, takže se to vrací na Barsičku. Bude první ztracený život. Věděl bys, jakou má hodnotu na trhu? Phil To Foden? nepotřebuješ to vědět. 130. 100 milionů euro. Podle tady toho seznamu. OK, podle Transfermarktu. Dobrý. Barca, pojď. bych se ho koupil, víš? No nic, Teď jdu k rivalům, Bellingham. Ano, to je 2. místo. to bylo jasný. Okay. Takže máme top 4 vykřížkovanou, ale ještě tam 5., 6. místo. 5. je hodně jednoduchý. Paris už se začíná potit trošku. Já dávám To je Cole sas. Palmer. Ten tam bude. Cole Palmer, 11. místo. Tak jakože to mohla být Chelsea. Florian Wirtz. Florian Wirtz, 8. místo. Kámo, hezky jedu. Teď musím říct, že jako tohle je masterclass zatím, až na ale Paříž. nevadí, jako, Až na máš Paříž. šanci to napravit. Ale teď musíš Takže já bych si tam dal buď prostě někoho Gyökereša, alebo Salaha. takže pozor. Tak doufám, že nesklamu, ale mohl by tam být ještě Vinicius. Vinicius 5. místo, tak teďka jsi jakoby naopak dal důvěru svým fanouškům. A teď? No,
No, to už jako ty nejvíc obvious jména jsou tak trošku pryč, bych řekl. Počkej, já jsem říkal, že budu na nápovědu, ty začínáš už jakoby třetí kolo, že pojďme ti dát nějakou nápovědu. Máme tady hráče z Arsenalu jednoho, máme tady z Bayernu Mnichov, máme tady pořád Real Madrid, dokonce 2 z Arsenalu. Čo som hral Geocrash. Ještě je tady Manchester City 1, pořád ta Paříž tvoje. Co? Já doufám, že půjdu jako na jistotu a řeknu Odegaard. Vitinha. Martin Odegaard. GG, brácho. Tak tohle se nepovedlo. Jsou tady reálně 2 hráči z Arsenalu. Declan Rice a Bukayo Saka. Ale bráško, Bohužel, no, 2 životy. bohužel 2 životy Ale hnedka do mínusu. Aby jsme tě uklidnili, tak vlastně v minulém videu taky první kolo přišlo 2 životy, pokud se nepletu. To nevím, ale ten, co byl ve finále, přišel o životy v prvním kole. Tak Takže uvidíme, ještě jestli máš se tam ještě vyhráváš. To bude buď ultimátní comeback, anebo ultimátní fail. Tady možná uvidíme nejrychlejší vyřazení. No, první kolo je u konce, oši. 2 životy, oba ztraceny ve Francii, tak uvidíme, jestli Paříž ještě najde. Oši, ale nebudeme na nic čekat. Rovnou si dáme možnost vrátit 1 život do Nájde, nebojte. Paříže. Ale kámo, chci vidět, že jsi opravdu fanoušek svého klubu. Řekl si Dembeleho, který jsi tam očekával, to nebyl jako úplně špatný tip, ale pokud teď opravdu řekneš to jediný správný jméno z top 21 nejhodnotnějších hráčů na světě z Paříže, tak ti vrátíme 1 život. Pokud ho řekneš špatně, nic se neděje, ale máš 1 život, kámo. No. Takže jsi pod tlakem. Jsem pod tlakem, ale doufám, že jeho Vitinha, kámo, to musí být Vitinha. loňská sezóna byla skvělá a mohl by to být Vitinha. Kámo, akože ja som to real nevidel, ale... Ups. Zľavy až do 70%. Vidno, že je to Paris Saint-Germain fanúšik ako aj ja. A nič mi nehovorte, prosím vás. Bayern. Ups. Tak. Bohužel. A tudy cesta nevede. Cesta nevede. Tady řeka nepoteče. Ale Vitinha samozřejmě kvalitní fotbalista. Vitinha, jako překvapuje mě upřímně, že tady není. Na to, že tady je třeba Julian Alvarez, to mi přijde docela tyho hustý. Ale Vitinha už je starší. Kámo, 20. místo Desire Doué. Mladý fotbalista, no. Ofenzivní. Sleduje TikTok edity, no. 90 Tak bych to milionů. znal. Bohužel, kámo, takže zůstáváš na 1 životu. A to jsem upřímně zvědavej, jestli ještě Taky? zadáš comeback. Naopak všichni ostatní se radujou. Chelsea ten se oddech, ale koukej se na něj. To bude vysmátý. Ten je vysmátej po první otázce. Fanoušci Doky. Paris by asi na první kolo nejradši zapomněli. A přesně proto se přesuneme na druhý. Ale ještě předtím na palek a napiš do komentářů, kdo To si myslí, že nevěděli. teď vyhraje. Kámo, změnil by si svůj tip? No jako určitě bych chtěl Paříž. No tak to jakoby s jedním životem je to špatný. Já si myslím, že takovej jako Dark Horse je Chelsea. To se mi docela líbilo. Docela taky, jako se nevím. A nebo samozřejmě obhajoba Ok. Barcelony, Tam taky je to možnost. prostě- Každopádně, teď tady máme Kde je Real otázku, kterou Madrid? jsme použili i v minulém videu, ale vlastně To jsme by není dostali citíčko. žádnou odpověď, takže doufám, že tentokrát to dopadne líp, protože vaším cílem teď bude vyjmenovat 10 fotbalistů, kteří v historii vyhráli nejvíc týmových trofejí. To znamená To žádný je tady jasné. zlatý míče Ne, podvodný. to vůbec. Ukáž. Zahoď ho, normálně zahoď. Chceme takovýhle týmový trofé, mistrovství světa, ligy mistrů, Karabal, Luka Modrič, Cristiano Ronaldo a Lionel Messi, alebo je tu ešte Xavi, alebo Roberto Carlos. Cupy, Community Shieldy, prestižní, Česká liga taky se může počítat. Takže my na to a tentokrát začínáme zprava. Manchester City. Tak Lionel Messi. Lionel Messi první místo 46 trofejí aktuálně. Správně. To bylo jasný. Tak Ronaldo. Cristiano Ronaldo, ano, to kdo je si správně. pamatuje. Super, OK. Goat. Dani Alves. Dobře, Správně, tohle jméno tak jsem chtěl slyšet, to je Už jste ono. lepší než v minulém kurzu, bych chtěl. Je to tak, v kurzu, no. Jaký kurz tady prostě máme? Mentálně nějaký kurz? Kurz na fotbalovou knowledge. No, super, dobrý. Další No, je čel- Sergio Ramos. Nech tak. Kdo? Sergio Ramos. Sergio Ramos? A to je život dolů, kamaráde. To je životek dolů. Tak tady tvůj favorit. Sergio Ramos, můj favorit, mě zklamal teďkon. Bohužel, no. Příšku ti první život, kamaráde, protože Sergio Ramos se sem nevyšel. Ale je tady Čo, ten jak španělský A stoper. dívej, ale Já jsem teďka- Aj. Vypípněte ho. Tak jeden Sergio tam je. Ale máš tady zase hráče Paříže jednoho. A jeden Sergio tam je. No tak to je velká rada. Ale tak to má jeden život. Bro, je ty vole úplně cooked. OK, máme tady Španěla, Brazilce, Španěla, Rakušana, Francouze, Brazilce, Rakušan, to Jak jsem hodně Rakušan? napověděl asi, viď? Nevadí, uvidíme, jak to dopadne. Je tohle nejrychlejší exit v historii, dámy a Jo. pánové, nebo ne? Take your time, kámo, nemáme kam spěchat. No.
Ten tam není. Luka Modrič. Mrady červenou kartu na Vyhazov. Tohle je první podle mě konec. Takhle, zeptám se zatím ostatních. Ty víš ještě, koho bys řekl? Vím. Víš? Víš? No, ty nevíš úplně, ty jsi jako řekl, jo, ale vlastně ne. Jo. A Chelsea? Možná. Ty se mluvíš, že to už že se to nevrátí, to kolečko. Tak já se ní musím dva, takže ono je to jedno. No jo. Tak to je konec. Tak to je hotovo, tady tohleto. No, tak já dám vítěze, sice asi nejvíc trofejí za celý život nemá, ale aspoň má nejvíc World Cupu, tak dám Pelého. Pelé není, kámo, tady jsou všichni aktuálnější. Kámo, kdo by dal Peleho? Dámy a pánové, potlesk respektu pro paní, která končí. GG, kámo. Ale vyhrál cenu nejrychlejšího exitu. Ale hodinky máš ve stylu, kámo. Ale bych to chtěl jsou taky. fakt dobrý. Také hodziny. Paříž velmi rychle. jak Mohl to mít jsem dvoje, no, kdyby dneska vyhrál. Upřímně řečeno, toho jsem nečekal. Myslel jsem si, že Paříž do toho dotáhne docela daleko, spíš jsem to typoval na exit Manchesteru. Ne, promiň. Si já srandu. Vůbec jsem to netypoval. Ale bohužel Paříž hodně rychle exit. Třetí téma je tady a tentokrát poprvé zabrousíme tak trošku mimo fotbalový trávníky. Přesně tak, Jak mě to by myslíš? jako bývalého e-sportového hráče zajímalo, kteří hráči mají ten nejvyšší rating z FC25. No, Máme tady top 5, takže tohle bude... A jak to majú Doriti vedieť, keď to možno nehrajú za prvé? A ty vole, povedz si mi, keby tam bol, čo ja viem, nejaký ne, detko. vole, tam je na další stránce, ty jahodo. Máme top Top 23. 23. Hoši, hrajete FIFU, Chelsea, To je jasný. Bayern? Nehraju. Nehraješ? Tak to jsou možná minus 2 životy, to je těžký, ale jako dá se to odhadnout i podle fotbalu, Barca to víme. Tak jo, ale už tu 25 jako nemám, tak 25 jako... nemáš. Jelikož už nehraju moc, A tak... City? Nehraju, ale mám to nasledovaný. Máš to nasledovaný na mých videích? Jo. No jasně, to víš, že jo. Tak pojďme, hoši, pojďme. Kdo začíná tentokrát Chelsea? Jenom Jsi chlapi. nervózní, viď? Jenom chlapy teda. Jenom Mám Yamal. chlapi, pozor, ano. Dobrá, Mám Yamal pozor. 99. Jo, aha, Ne, pozor, chyba. Basic karty, ano. Základní Jo, karty řešíme, jo. základní. Základní zlatý Jo. karty, hoši, takže ne žádný speciální futý z týmu do si 94 Lamine Yamal, to je jasné. vůbec. Řešíme základní zlatou. Kylian Mbappé. 94. Kylian Mbappé, první místo. Kylian Mbappé jak 91. No tak prostě jsou tam 3 se stejným ratingem. No tak to sporadil Jako- teďko, no. Tak Bayern víš, že jo. Erling Haaland. Ano. Jeden z nich? Erling Haaland. OK. Courtois. Thibaut Courtois na další stránce bude asi podle mě. Je tam, 8. místo. 8. OK. Zajímavý jméno si tam vyšvihnul hnedka do začátku. Golmanci bez BCček. A City? Tak Van Dijk. Van Dijk tam určitě je a rovnou řekni druhý Tak jméno. řeknu ještě Salaha. Miner rieši v práci Kamo, tak Salah. obrovskú dilemu. Sam Čo si dnes bol dá taká na obed? 91 alebo 92, Mozog neviem. spúšťa krízový Ale určite to nebola 90. Salah Alebo tam to taky je 91. určitě, že jo. Salah tam je taky, takže ano. 15. a 13. místo. Takže dva takhle z Liverpoolu si tam vyšvihnul. OK, Barsička. takže zpátky Barca. Kane. Harry Kane tam určitě. To je jasné, sedmej. asi se je Ale vidět. pořád nemáme ty úplně ze zora, ne? Ukaž to No, tady. ještě tady chybí 2., 4. a 5. místo. Hoši, kam to jedete? To je Tyhle? top 5, no. Vy nejdřív nevezmete ani ten nejdelší, tak pojď Bayern. Bellingham. No. Bellingham top To je 4. Bellingham tam. top 4, ano? Počítají se i ženy? Ne. Ne. Jenom muži. A ty Ty musíš máš dát nasledovat. dva. Tak Ty tím máš pádem nasledovaný, že? Ty Martin Ødegaard. Martin Ødegaard tady bude. 10. místo. Top 10 zavírá. Martin, tak to je jasný. Šestý. Kevin De Bruyne, 6. místo, ano. Bayern. Pojď na to. Vinicius Junior. Vinicius Junior je Konečně, tam 5. samozřejmě. místo. A pořád nemáte toho druhýho, už jako Ne, pro jako brace. Pro brace a Řízo. Leva. No, Leva to není, ale leva tam je. Leva tam je, 16. místo. Přesně tak. Manchester City musí 2. Ty, to je pod tlakem, ten poslední bych Ale nechtěl jako, být. myslím si, že to zvládne. Jo. Wirtz. Birc. Aby tady taky nepřišel. Žlutá karta, žlutá Ano, karta. pošli můj tam. Vyškrtni mu život, okamžitě. Velice správně. Jasně. Pozor, Manchester City, ale měl 3 životy, takže teprve 2. Tak ještě Rodryho řeknu. Rodry. Rodri je správně. Druhé místo. Ten je druhý. Takže OK, teď Myslíš, jde že znova Barca. Rozhodne řekl jako první, a dobrý, já nech tak, takže v klidu. No. Boši, aktuálně je ještě pořád 11 men ve hře, to je docela dost. Takže Barcelona je na Dost. řadě, pokud se nepletu, a můžeš říkat. No, tak Gianluigi Donnarumma. Donnarumma 11. místo, správně, Teď se jde chytře po 89. těch golmanech, to je taktické. Bere golmany. Bayern. Pedri. A právě jsme dojeli. Tohle jako na Konec Pedri má otázky. 8-6, ne? Nebo 8-5? 8-6. Tak tohle bylo off. Tak ale nehraje FIFU, Hoši, takže... co třeba jako Lionel Messi, ne? Bych řekl.
No. Messi, Ter Stegen, Foden, OK, ten je divnej. Alisson tam byl ještě, Alisson. Lautaro Martinez, 89 taky. No, kámo. Pak ty 8 už jsou 8 jsou těžký, ale Bastony. Pedri to vůbec. Takže Takže Bayern škrtáme život. Tím pádem Paříž, jo, to už tady není. Chelsea má 2 životy, Bayern má 2 životy, Barcelona pořád 3 životy a City 2 životy, takže Barca jde znova do To je finále. jako neskutečný, jo. Aspoň někde jsme v finále, když ne v Lize mistrů. No nic. Čtvrtý téma je tady a tentokrát Dneska to Barca. téma, do kterého já bych nechtěl jít, kámo. Který upřímně tady bych ztrácel životy, kdybych byl soutěžící, což nejsem, a mohl by být někdy příště. Jestli to chcete vědět, ještě napište do komentářů. Každopádně, tentokrát tady máme FIFA National Team Ranking, neboli žebříček národních týmů. To je žebříček, jasné, Brazília Nikdy prvá. jsem nechápal, jak tohle funguje. Přesně, je takový Nikdy, divný. nikdy v Zohledňuje životě. prostě výsledky těch národních týmů, ale samozřejmě musíte brát v potaz, že třeba asijský tým hrajou primárně proti sobě, takže hodně vyhrávají, ale přitom třeba nejsou tak kvalitní. Jo? Takže to je taková rada. To byla Každopádně. pravda. Máme tady top 21. Hezký číslo, Jo, ne? paráda. Zaokrouhlený, takže za mě... 3x7. No, anebo 7x3. Tak, odkud jsme začínali minule? Dobrý, no, hoši. Dobrý, tak jedeme. Manchester City začíná. Tak Argentina, Argentina je první, to se dalo čekat. Francie, Co? Třetí místo, Pěkně. Bayern. Německo, No, já jsem to věděl, že to řekneš, to tady bude někde, takže může rovnou jet Chelsea, Španělsko, Španělsko, Tam druhý je místo druhý a místo. můžeš znova. Anglie. Pěkně. Anglie čtvrtá. Top 5, teda top 4 máme. Jako zatím upřímně tohle jsou ty nejjednodušší Jo, národy. to- Jak Norsko. vystříte hnedka si myslím. Slovakie. Zase Bayern si zná nějaký jiný stát než Německo, ale že jo. Uvidíme, Víš, jak ten tam to je? sbírá ty DFB pokály, vole. No, tak ukaž. Brazílie. Brazílie je pátá, dobře. Pěkně, Pamatuje takže to- takhle se kostu. Díky, že si můžu otočit ten papíroši, děkuju vám za tohle. Přesně. A To Barcelona. jsme potřebovali. Portugalsko. 6. místo, pěkně, jdou postupně. Krása. Tady jsou prostě chytří. Tak Belgie Hezky, hezky. Jasno. a Chorvatsko. Ano, takže z top 10 máme všechny kromě jednoho. Říkáš, jo? Itálie. Ne, to je 11. Ale je tam. Nizozemsko. Ano, to je to Ty 7. kráso, Kamo, dobře, top no. 11. Ale pozor, počkat, teď už to začne být složitější. Dost těžší, no. Jste vyjmenovali ty dobrý státy, ale jako jestli řeknou třeba tady ty dole. To ne. Hodně triky. Teď už bych Dobrý. věděl. Chelsea musí 2? Nebo jede Senegal. Bayern? Chelsea 2. Senegal. Senegal, ten si myslím, že tady měl být. Ano, Ano. 18. Se blížíš jako Hele, pozor, Podle pozor. mě se strašně připravovali, jako. Ne, Pobřeží slonoviny. Pobřeží slonoviny tam. Kámo, hledám na papíře. Žlutá karta, kámo. Žlutá karta a ty už si podle mě jeden život ztratil, takže to už je oranžová. A za chvilku bude červená, kamaráde, To s protože takovou tohle... nebude. Takové vodka nevyhraješ, kamaráde. Bohužel Chelsea na jednom životě, kámo. Máme tady dalšího adepta na vypadnutí. Myslíš si, že ještě to otočí? Věřím tomu, že ještě nějaké to kolo vydrží, že nebude další chyba on. Jo? Ale myslím si, že nevyhraje. Tak jednu řekl dobře, takže teď se to k němu možná už nevrátí. Stačí jedna špatná odpověď a jdeme na další téma. Bayern dá to dobře nebo špatně? Uruguay. Uruguay tady podle mě je, si myslím. Podíváme se a je to tady. Máš pravdu. 16. si myslel, místo. že ne? Takže žijeme. Barcelona, Barcička. Pořád bezchybná. Zatím stále. ale teď už ne. Přijde chyba. Já si myslím, že přijde chyba. Těžký. Podívej se, jak přemýšlí, on je nervózní, víš? Už se mu to nevybavuje ty Jede země. tam ty vlajky, jako Přesně, no. snaží se katalánská, mu tam bliká, ale nic z toho, že jo. Maroko. A správně, a to je, pozor, to je nahoře. Vzpomněl si na mistrovství světa, že jo, 2022. Maroko 12. místo, škrtáme si. A teď si ty pod tlakem, musí dvakrát. To už to jako nápovědu, podle mě. Nápojedu, začínali jsme u tebe. Začínali jsme u mě. No, tak ještě bych nedával. Jeden musí typnout a Jeden druhou mu bez a dáme. druhý Přesně dáme s tak. nápovědu. Jako Ale pořád, dobře zkoušel Borec, že? Na povědu, jasně. to jo, no. A pořád jsou to jako velký státy, který mají i hodně obyvatel třeba. Je to je fakt jako velký země, jsou tady pořád. Tak říkali jsme Mexiko. Maturance Ne, správně. Hezky. Pěkně. Mexiko 13. Takže hoši, vy máte Top 13. vyškrtanou top 13. Ty krásy jsou fakt dobří, jako. A zbývá 1, 2, 3, 4, 5, 6 zemí. Teď ti dáme nějakou takovou nápovědu. Je tady jedna země, actually 2 z Asie, ale jedna jako fakt velmi známá fotbalová asijská země. Nevím, jestli fotbalová, ale... No tak z těch Známá asijských asijská. je fotbalová. OK, tak jako dobře. Tak jako kdo hraje v Asii fotbal, že jo? Jo, jo. Tádžikistán to nebude. No. Tak já si typnu Jižní Koreu. Lerdameru nie je nikdy dost. Lerdamer. Nebudem tomu ani hovoriť.
Južná Korea nikdy. Nová ošetrujúca farba na vlasy že Schwarzkopf Južná sa Korea prísť fakt, že bonding haptic systémom By som Forever You. nedal v životě, A bro. Jižní Korea to není. Jsem trošku čekal, jestli ho tam nepošlu na Jo? tu špatnou notu. Bylo to Japonsko, kamaráde. A tím pádem Manchester City přichází o život, což je tvůj taky druhý už. Tady to začíná být opravdu napínavé. A tady je vedro na krajích v Anglii. Podívej se, Chelsea a Manchester City, zase ta Anglie. Zatáhlo se tam. Ano, tam prší jako vždycky. A Bayern se 2 životama, kam ty tím jako docela proklouzáš dobře, ty musím říct. Takový nenápadný trošku. Jako Barsa, no. Barsa jako pojďme zatím jako bez- vyřešit Barsu. aspoň nevím. Dáme tam nějakou otázku na něco, co Barsa neví. OK. Teď si ale dáme anglický rozstřel. Manchester City versus Chelsea. Kdo vyhraje, získává 1 život nazpátek. Kdo prohraje, nic se neděje, ale vzhledem k tomu, že oba dva máte 1 život, tak byste se měli pořádně snažit. Kam si vyšší než já, ne? Co mi vůbec nelíbí. Na to nejsem zvyklý. Každopádně. Chelsea nekoukejte to se mi na prohra. papírusu, hoši. Chelsea to Chci, prohra. abyste pokračovali v těch zemích, v tom FIFA rankingu. Kdo z vás jich řekne víc, vyhrává. Střihněte si, kdo začne. 1, 2, 3, teď. 1, 2, 3, teď. 1, 2, 3, teď. Dobrý, už jsem chtěl spát, jako přineste mi postel, nebo já nevím, takže ty jsi vyhrál, takže začíná Chelsea. Máme tady ještě 1, 2, 3, 4, 5. Švýcarsko. Správně. Švýcarsko tam je a teď už jako je tvůj, já bych řekl, že život je na tvojí straně. Teď Je to možný, no. Ale jsi ty? USA. Dobře. Pozor, a tak proč jste to neřekli rovnou? No. Bro říká, ty vole, co jste řekl, Věděl pobřeží jsem, slonoviny, ty vole. Dobře, OK, USA se škrtá, nečum mi do toho papíru, ty. Brazílie. Tak to už samozřejmě Jo, bylo. byla. Ty největší byly všechny. Tak. Tam je teď moc ta Azie, ne? Nějak zbývá. Ne, to už jsem řekl, to jsem říkal Japonsko. Hele, je tady jeden stát z Jižní Ameriky, který jste řekli, který je dost fotbalový. Dám ti nápovědu Kanada? rok 2014. A volej spoza vápna Obřevínko. Mohl bys vědět. OK, tak to je velká napověda. 20. místo je země, která má jednoho hroťáka, který hrál za Porto, nevím, jestli tam ještě je, ale je to velmi divná země z Asie, kde podle mě momentálně se střílí něco jiného než góly, takzvaně. O, Irán. Tak, dobrý. Ale politická nápověda koukám, že povolila. Tak já Otázka, řeknu, jestli pomůže žlutýmu dolaru, to teprve uvidíme. Škrtám Irán, OK. já řeknu tu Kolumbii, na kterou byla ta Správně, správně, OK. A máme tady, hoši, poslední zemi. Luxembursko, Dávám nápovědu, kdo ji Luxembursko. řekne první vyhrál. Prostě tak to je. Pojedu nápovědy, dokud to někdo z vás neuhodne. Lego. Dánsko. A je to tady. Pěkně. Gratuluju. Život je zpátky, nevadí, braško, pořád zůstává s ním život. Tak. Řešili jsme tady střelce, řešili jsme úspěšný země, kluby, ale zatím jsme nemluvili o jednom důležitém aspektu ve fotbale, a to jsou brankáři, Gumičky. takzvaný golmíci. A tím pádem si dáme ten, kteří brankáři mají nejvíce čistých kont v historii Premier League, ale pouze Premier League. Anglická liga, takže Chelsea City chce vidět výkon, jo? Jako jste tady v dresu, jste tady zástupci Premier League, takže ne, že neřekneš ani jedno jméno. Tentokrát začíná Chelsea, pokud se nepletu. To je trošku výhoda. A zrovna z Chelsea Digia. můžeme říct, že je tam jeden zástupce minimálně. Asi nějaký tam bude, no. Tak Alisson. Tak si právě přišel o svůj život, který doslova si právě získal. A Ten držel dlouho. Alisson z Chelsea, neznáte ho někdo? Napíšte. Alisson z Chelsea solidní, kámo. Deji. Tohle se takzvaně nepovedlo. Dega. Ano, to bylo... Hlavně, že má Dega. prostě dres. Ale jo, no. Z toho zápasu, kde Dega. má Byl fakt sebevědomý. Dega. ale Alisson. Ale dobrý. Tak nic. Teďka no. spadá. Dega. Takže tím pádem pozor. Dega. Chelsea na jednom životě, Bayern má pořád Dega. 2, jako Bayern si drží. Dega. Barcelona 3 životy a City. Dega. A bojím se tady, že Dega. City, jestli to tam dojde. Já tak se to bojím, bude že konec. City se Dega. má, aby to tam nedošlo. To tam možná Dega. nejsou. Možná Barcelona udělá chybičku, si myslím. Digi, A i cítím Digi. chybičičičku. Jdeme na to. Tak Bayernek, Digi. pojď. Petr Čech. Správně, to bylo jasný. A teď Barca chybuje, dívej. Čišíček. já si myslím, že tam 100% musí být Van der Sar. Ty vole, až 8. Až Uuu. 8. Teď to bude těžký, bratře. Teď Ale to je tam těžký. jedno jméno. Pozor, které- tohle je elimination odpověď a musí dát 2krát. Je ve stejné pozici Ty jako Paříž. kráso, no. Tak krajová je nepříjemná. Je. Tak Schmeichel. Tak to jsme skončili rychle. Schmeichel tam není. Schmeichel tam bohužel. není, ale ani čekal jeden. bych ho tam taky. Já taky bych ho tam... Dobrý tip, za mě jako to prostě bereme. Dám ti ještě jednu možnost. Magický tip znova, ale musíš stejně dát 2. To bude těžký. A musíš rychle. Máš půl životu. Bacha! Nezakopni Padáš, nebo... bacha. Tak já typnu Dučka. GG. Bohužel. Tak to je To je GG. málo, to je Nepomohlo málo. to. Ale hezký výkon, kámo. Hezký Top Haaland, 4 tam je, nevadí. Manchester City. Tak ta byla dobrá, za to plácnutí bych možná Na dal to taky pásnutí život, hezká. ale- Krás. No, můžeš jít pryč. Genau. No tím pádem jste řekli jenom 2 jména, hoši. Co takovej David De Gea? Tak to jsem chtěl říct. No. No. To jsme Kamo. chtěli dávat Hlavně na Alisson. Presne som to povedal. Hovoril som tu Deji. Nepamätáte si to?
Vidíte, já jsem to vravel. No, Tim Howard, Pepe Reina, to jsou jména. David Seaman, třeba taky známý jméno podle mě. David James, Mark Schwarzer jsou těžší, bych řekl. To jsou, no. Deka, Tim Howard, ty bych asi dal, ale těžká otázka. Čekali jsme, že vyštípeme a vyštípali jsme City, no, takže Teďka to je na... Takže počkej, zase 3-2-1. Zase jako minule máme stejnou situaci. Barca 3, Bayern 2, Chelsea 1 život. OK, takže ještě pár kol. Sledujte najlepší svetový šport z DigiGo. Barca to vyhrá podle mě, to je jasné. Alebo dá Bayern comeback z Tohle Chelsea. už je takový malý finále. Máme tady Chelsea s 1 životem. Jak se cítíš, kámo? No, jako comeback is real. Always is real, tak Alisson is real. Jako mě by na tvém místě, kámo, hodně mrzel ten život, o který No, si právě to přišel. mě taky Bylo dopadlo. hodně levný. Každopádně To je máme tady i pravda. Bayern, zástupce německého klubu. Okay. Jak se cítíš se 2 životy? A teď já jdu to, ne? No, to je až pak to. nejdu dvakrát. Prosím, tak já věříš. bych stejně řekl. Ale jo, tak jako proč chci Tak ukázat... napověděl, ne? Tak já nevím, jako, co ti na tohle mám říct. Takže, Lionel Messi. dobrý, Okay. tak to máme. Stejně by to tam bylo, takže to nevím. Ronaldo Nazář, jo? No, ale ty musíš ještě jednoho kamaráda. a A dej si pozor, máš druhý poslední život. bude- Zamysli se, kámo. To je Tenhle dobré, zlatý to je míč, dobré. kdo ho 2krát zvedl? Já ne, já jenom jednou zatím. No, já už po druhé ukáž. Ne. A tak ještě jednou. Takže taky jednou. Hraby zatím ne. Ten druhý Marco van Basten. Správně. Ten ho má dokonce Ne. 3krát, kamaráde. Ty Ten ho má krásno, 3krát. jako drží se. A Bojuje tím zuby. pádem se vracíme na Bayern. Myslím si, že by mohl dát. Dobře. Můžeš. Jsme se tady poradili jenom tak rychle? To je můj jediný tip, co může dát, jinak. Trojka je jasná. Tu ví To určitě nedá. Barca, tu ví. Platý, ne? Dobře. Tak. Ty vole. A teď je tady pod tlakem. To jsem si To řekl chtěla totiž Barca Barca. říct, že? To jsem si řekl Barca. ho tam měl, no, ale... Teď mám upřímně řečeno trošku pocit, že Barca přijde o první život. Myslím si, že tady to nedá na Myslím si, že jednoho dá, ale uvidíme. Tak ukaž. Myslím, že Cruyff. 3krát. A teď už jsou A tam teď jenom to dvoječky. těžký, teď to těžký. Jsou tam dvoječky. 4 dvojky. Taky už to jedno jméno zaznělo dneska, ale to je poslední nápověda. 2 z toho podle mě nedáš. Dva byste měli vědět. Jako všechny znáte, si myslím, ale ty 2 Myslím poslední si, jsou že fakt ty těžký. poslední 2 možná ani ne. Ten Chulit. A Chulit tam není, když vypadá skoro jak ty, ale není tam. Takže takový chulit a Barca, jak jsem říkal, Takový přichází o první život. Je to tak, Ale měl jsi dobrý tip. to byl první život, o který tady kdo přišel, takže ještě pokračuje Bayern. podle mě. A to je pravda. A tady jestli to dojde na Chelsea, ale Já to si jsou myslím, těžký, že ne. že ne. Myslím že? si, že Bayern jde na 1 život, kámo, upřímně řečeno. Já zkusím Gerd Miller. Špatně, měl si tam France Beckenbauera, kamaráde. Aha, zkusil hráče, že? Ten Zkusil by hráče. mohl vyjít, ale nevyšel. A byl tam ještě Alfredo Di Stefano, Kevin Keegan a Karl Heinz Rume. A dál to číst nebudu. Tak. Jsme nedostali ban. Další téma bude na míru ušitý Ok. jednomu z účastníků. To nejseš na mě, nekoukej vůbec. Bayern taky ne. A je to Barcelona, kamaráde. Je to trošku téma pro tebe, protože teďkon budeme chtít slyšet hráče, který mají nejvíc startů v historii Barcelony. Takže nejvíckrát nastoupili v dresu Barcy do zápasu. Tohle je docela těžký, bych řekl, upřímně řečeno. To je Ale pro easy. tebe, jestli ty uděláš chybu a přijde na tomhle o život, tak Vem si, že by přišel o 2. no nic. Tak to by bylo hotovo. Tak jdeme na to. Chelsea začíná? Nebo jo? Chelsea začíná, je to tak? Lionel Messi. Tak to je jasná jednička. Jasně. Bayern dělá chybu. Ronaldinho, teď Ronaldinho, dělá chybu. Ronaldinho. Kráso. Piqué. Je tam. Máte místo. Ale lekl se, že se zlekl. Takže No. Teď 2 jména, pozor, Barca musí dát 2. Ronaldo. Tak Luis Suarez tam je. Není. Luis Suarez Ani ten druhý. Není. Ani jeden tam není. A to jsou minus 2 životy možná. Ne, tak to bych nebral, ale jeden mu strhává. To ne, to je jasný, ne, jako jeden život, No, ale že tak teď může to- přijít druhý. Teď máš... Teď se soustřeď, kámo, tohle Teďka může nefakt být hodně, konečné. no. To spletl s Počkej, gólama. všichni mají jeden život? No Ty jasně. kráso, tak Teďka to tady je jako všechny, napnutý. Tak Busquets. Busquets je třetí. Busquets tam je. Tak kdo půjde domů, hoši, tak kdo jde domů? Kdo to tak Kdo zabalí? jede? Pojede do Německa nebo do Anglie? Tak komu jede ten bus? Tak komu to jede? Tak já zkusím Jordi Alba. 9. místo. Je tam. 459 Ronaldinho. Ukaž? Vezmu si tentokrát na Jo. starost, Nebo protože nej- tohle Neymar vyrazí. tam není, Chelsea Neymar. má špatně. Co? No, já si myslím, že by tam mohl být Xavi. Andreas Iniesta. Není tam. Je tam. Samozřejmě, že tam je. A Xavi ale tam víš, je, jak Xavi to je. tam je. Ty jsi na kraji, takže musíš znova. Xavi. Ještě tam podle mě bude Xavi. Když se zamyslí Xavi. na to odpovědí.
By to mohlo být. Je nervózní. Ale jo, bude vědět. Mascherano. Jak jsem říkal, to je chyba. Máš pravdu. Chyba. A Chelsea končí, kamaráde. Bohužel, Mascherano, Finu. pro tebe tam nebyl. Myslel jsem si, že ten Xavi ti dojde. A jo. Prostě s Iniestou. Já jsem to vravil. Zajímavý jména, kámo, ale Xaviho jsem teda čekal, že řeknete, už to je docela řík. GG, kámo. Kámo, kdo by nepovedal Xaviho? Kdo jiný? Rest in Ale peace, teď- třetí místo, bronzová medaile. Chelsea to tentokrát do finále nedotáhla, takže tady máme nový finále. A to mezi Barcelonou a Bayernem. Takže to skončí 8-2. Já doufám, že ne. Finále je tady. Tentokrát mezi Bayernem a Barcelonou. A jsem na ně hodně zvědavý, Joši, protože A já. oba dva mají pouze jeden život. Ale my jsme se s Martinem dohodli, že jim jeden přidáme, Je to tak? protože poslední otázka bude dost těžká a tím pádem, ačkoliv oba dva mají nově 2 životy, tak si myslím, že se stejně vyštípou kluci na tomhle tom tématu, protože poslední otázka je, kteří hráči nastříleli v historii Ligy mistrů nejvíc gólů. Takže all time nejlepší střelci Champions League. Hrabina je na prvním Ronaldo. místě a já se držím na 10. budu. Já mám tapiny. Výhoda pro vás je, Ronaldo že rozhodně. všech 10 hráčů jsou jako známí hráči, kteří hráli poměrně nedávno. Není tady nikdo prostě z roku 1950, no a Liga mistrů tady nebyla, že jo, takže tím to dost možná Dává bude. smysl. Jdeme na to, dámy a Ronaldo. pánové. Stříhněte si, kdo začíná, ten má mírnou nevýhodu. Raz, dva, Tři, dva, Co je německy, ne? 1, 2. tři, teď. OK, takže začíná Barcelona. Jo? Může si vybrat. Chceš začínat? No tak já začnu, no. OK, dobře. Nebojí se. To je ta povaha Bayernu, že jo? Jdou si pro výhru hnedka. Cristiano Ronaldo. 140 gólů, první místo, to bylo jasný. Jelikož jich je 10, tak tam bude i Messi. Lionel Messi druhý místo. Robert Lewandowski. No, Třetí, to počkej, trojka, dobře. takže by Jdeme takhle si, že by jeli. dali všechny. Ty vole, no jako může se to stát, víš jak? Měl by tam být podle mě Karim. Ty čtvrtý místo, už jestli pojedete postupně, tak vám oběma přidám 1000 korun. A on, ukaž mi ten papír. Řekni něco jiného. Já jsem si udělej chybu. Chybuj. No, už to začíná být těžší. Pozor, máš tam jako jednoho hráče? Z Bayernu Mnichov. Oklána a pojde. Tak Muller. já zkusím Thomas Müller. Dobře. 6. místo, 57 gólů, kámo, to Kámo, dal to bych vravil. Maler, alebo... Zľavy až Zidane, do 70%. Zidane. Black Friday Week. Neřekl, že dal. Zidane. No a teď už začíná Zidane tam problém. je. Chybí nám 5 odpovědí a ta 10. je hodně zajímavá. 8, ale no. Zlatan. Není tam. No, Upsahej se. tak tohle kousne. A už by vlastně, když bychom nepřidali životy, Už by prohrál. byl konec, ale taková není realita. Není. To je A na to se alternativní. nehraje. Na kdyby se nehraje. Je to tak. A teď jde Bayern do akce a myslím si, že Bayern chybuje taky upřímně. Myslím si, že tady bude chyba Nebude. číslo 2. Tak co? Pojď. Tak Jak já to vypadá? zkusím Luis Suarez. Si proti... Špatně. Luis Suarez, kámo, nikdy v lize mistrů moc góly nedával, upřímně řečeno. Je to tak. A tím pádem jsme na jednom životu oba dva, jak jsem říkal, vyštípou se na ty otázky, když jim ten život blížíme do přidáme. finále. A teď je tady dost možná konec, přátelé. Jinak zapomněl jsem zmínit, že hrajeme o dres stejně jako minule, takže vítěz dostane jakýkoliv dres, který si vybere. Ať už svýho klubu nebo jakýkoliv jiného. Prostě nějaký mu objednám. A teď právě Barca o něj může přijít. Minule ho vyhrála, ale dneska vidím to na chybu. Upřímně to vidím na chybu. Zakrývám si to, kámo, a mám dramatický reveal. Je tam legenda Realu Madrid. Těch je, že? A Raul to není? Raul to je, pátý místo, 71 branek. A tlak je na Bayernu. Tlak je na Bayernu, ale já ti dám nápovědu. Máme 4 jména, takže nápověda zní. Je tady jeden aktuální hrotový útočník, jeden z nejlepších na světě. Tak Erling Haaland. 10. místo. A nápověda pro Barcelonu další. Stejná. Je tady jeden aktuální útočník, jeden z nejlepších na světě. Mbappé. Kylian Mbappé. Poslední dvě jména. OK, tak já řeknu národnosti. Jsou to oba dva hráči, kteří už ukončili kariéru. Jeden z nich byl nizozemský hroťák a druhý byl Francouz. Ne úplně hroťák celou kariéru, Ale ale útočný hráč. taky Překvapivě, když dal Zidane. Nizozemec 56 branek, Francouz 50 a už žádnou další nepřidají, protože už dávno nehrajou fotbal. Takže jsou jak my na tom. Taky už žádnou nepřidáme. Už dělají něco jiného, ale to nebudu říkat co. Kámo, tohle je docela napínavý, kámo, docela jsem překvapený, nebo jako jsem napnutý, jak to dopadne tady tohle. Kdybych si měl sadit, myslím si, že Bayern teďkon to těžký, to je těžká situace. Van Persie. Van Persie to není. Červená karta, věděla by Barcelona? Cantona.
Ne. Ty Nebyl to krása. Cantona, jo? Takže měl štěstí. Měl štěstí, no, měl štěstí. Byl tam Thierry Thierry Henry Henry. a Ruud Jasně. van Nistelrooy. Dámy a pánové, Kámo, já GG, si myslím, že je to... zatleskáme. GG, dáme na 2, na to nevadí. Dnešní kvíz je u konce, stejně jako minule zvítězila katalánská Barcelona, což mě jako fanouškovi Barcelony dělá docela radost, ale jako upřímně řečeno Bayern hezký, moc hezký, málem to tam padlo, ale taktická chyba ve finále nakonec zapříčinila, že si prohrál druhý místo, ale taky dobrý. Takový arsenalovský. No, takže aspoň někde Barcelona Bayern porazila. Každopádně, Rici tím pádem získává stejně jako minule dres svýho klubu oblíbeného. Vezmeš si Barsičku? Tak jako, jo. Nebo i hlavu. Jo. Tohle video jsme natáčeli už po druhý a 2krát zvítězil Rici. Hoši, napište do komentářů, jestli mám příště vyzvat já, anebo jestli kolem něho máme postavit zase další skvadru fanoušků, který se ho pokusí konečně porazit a sesadit tohle krále strůnu. Hoši, Okay. lajkujte, sdílejte, odebírejte, hlavně zvoneček, napište do komentářů, jaký podobný video chcete vidět příště a právě teď máte na obrazovce další Dobré video videjko. kanálu, který můžete Čaute. právě teď zkouknout. Jak sa vám tiež video ľúbilo, nezabudnite na nielen like, ale aj odber, lebo tu je streamerko a reakčný kanál Dami. Samozrejme to má to Čaute.